Ahoj, já jsem Ale Kerek a já vám vítám u nového videa. Dobrý den, já jsem jeho mamka a vítám vás taky a vítá vás ještě náš nejlepší psíček na světě, Aniček. Kadíko, ahoj! Kadíko, video bude dálký kelent, ale Kenko hráko bude ovohný kelent, bude ke jedna dopový pachnek a bude mu kek. Sníst bude rybíz nebo angrešt. Je pěkně kyselý, takže uvidíme, jak s tím naložíme. Jo, já Michalko nebudem můj mluví a půjdeme na to. Kupujte můj merko, jaký tíka kereka korun. Jsou to docela pěkné trika, že? Jo, Mikina je vanachové, jako je taky doká dobrá kena. A Mikin dá komu jde mík. Půjdeme na to, zkusíme. Uvidíme, jak to zapíná. Už se to zapíná, no. Máme u keky level, Mikin. Evo klikáky, já nevím, vole. Tak, chceš si sednout? Tak pojď. Nevím, pokud je kempek, ale... A proč by to nebyl? On nebude opovídat. Máme dokonce koky level a pijaky bude taky. Takže já začnu asi, takže si přečtu otázku. Drž mě palečky. Jaké barvy je kerek? Jaké barvy je krev chobotnice? Modré, zelené, růžové, šedé. Ty blázo. Zkusíme. Aha, špatně jsem odpověděla. Modré. Jaký medál? Takže, a čím to dám? Pokračovat. Tak, teď Alešek. Kolik událostí je součástí 10 boje? 10, 12, 16, 24. Taky špatně odpověděla. Vezmu si i já jsem taky špatně odpověděla. Jdu na to. Ach, to je hruza ten Andre. Tak, teď já povedávám kafu. Který těmto produktu zavěkuje barvu čaje? Který z těchto produktů zesvětluje barvu čaje? Máta, skořice, citron, med. Já bych zkusila citron. Výborně. Má jeden dobrý kupek. Tak, teď Alešek. Konáme na kovo, pěliko, vonátku, ikalke, opokon, pěliko, míko. Pěliko podle ikalkiny by mělo být u kým jde kudení, ale já nevím, já mu ikalkinu neumím. Ne, jako kamadení. A, tak prosím, pěkně si vem kyselka ve rybíz. To jsou vitamínky. Teď já. Uvidíme, co mě tam přijde za otázka. To tak dlouho trvá? Ne, taky ne. Už si klik? Který herec je na obrázku? Eddie Murphy, Morgan Freeman, Will Smith, Samuel L. Jackson. Zkusím toho Samuel. Ne. Morgan Freeman. No takže pokračovat a já si vezmu zase angrešt. No, ten bude. Schutí do toho. Kolik dubů má do pelí kolobe? Tím bodovem je jako kytě dva. No, ty jsi měl jednoduchou otázku. Ty jsi dobře natratil. Teď jsem zvědavá, co já tam budu mít. Jak se přezdívá Finsko? Asi země vycházejícího slunce, země modré oblohy, země básníků, země tisíce jezer. Ano, je to země tisíce jezer. Tak, teď Alešek. Kterého páka můdeke vyjde na obrázku? Kadíko bude? Ka? No,
No, taky jednoduché. Dokalkem ponukový divo. No. No. Jej, ty malkátku. No. Co vzniká v schránkách ústřic? Stříbro, zlato, perla, krystal. Perla. Taky velká ukázka? Dokal, Vojko. Převzít odměnu, pokračovat dál. No. Moje ukázka, já mám ukázku. Pemeno, které ukázku bude, když vyjde na obráku? Ukáž? A bude ko, Mike Berdan, Bernardi. Jak? No, Škoda. Mohl jsi si vzat třeba kyselý rybíc. No. Máme tu odmenu. Já mám odmenu. Vyberte si kartu. Nic. Taky mu kdy je rybíc. No teda, co to je? Vybral tu platnou kartu. On nechtě ti pítě. No, děkuju. No. Které divide je na obráku? Mikim die koken kaman do voukaky. Kamarin voukaky. Sama je voukaky. Teď je na obráku. Na telefonu, ty vole, na mobil. Reklamy nás zdržují jenom, že jo? Jo. Po tomto videu bude mít kilo hodiny, vole. Já. Aličku, ty už spínkáš? Dá, ke mu ti vybrat, dobře. Tady. Jo, dobré. Převzít odměnu. A jdeme na to tady, kliknu na tohle. Dobře. Které největší jezero sdílí Švýcarsko a Francie? Ženevské, Lazdu, Salagou, jezero Anecity, jezero. Já si myslím, že Ženevské. No, to je. Tak odpověděla jsem, dobře, kamo? Jo, kam. Jdeš na to ty. Ke tady mám já okartu. Ko je Marky Pán? Kava ke nemeku, kike leba, ika oka ovoke, kuhruvě polika, iky vám nemandulové páky, medu a kuhru. Je. Úroveň čtvrtá, jo? Ještě ne. Úko dodáváme. Eka hovoky a ješ. Hexanfobie je strach z jakého čísla? 13, 69, 69. Zkusím 13. Aha. Vykoj No, takže jsem odpověděla špatně. Vezmeme si kyselý angreštek. Ty jsem šťastná, to víš, že jo, no. Který kekanky dát byl dávodem voroke debakená ke debakená. Rik opíkavé dátávoky vyvojený míru roky kytidí. Já nevím, kávokávoky vyvojený míru. Ne, no. Dobrý, super. Ňam. Tu nebo tu? Hej. Čím trpěl Beethoven při skládání své deváté symfonie? Hluchota, slepota, třesavka, duševní choroba. Já si myslím, že vším. Hluchota? Hluchota. No. Pokračovat. Já mám ukázku. Jaká je chemická náka po kýchli? H2O. Ne, o, jenom. Tak si nabídni něco kyselého ze zahrádky. Dobré? Že máš ty okázky? Dej, já se podívám. Okej. Muky mé divoky.
Co v evropské kultuře znázorňuje sova? Zdraví, láska, moudrost, víra. Tak podle mě by to byla moudrost. Je to tak. Pokračovat. Chera poáka bahru děli mu okauje kalní bavíko karodeníky díky letním domeky paradoveky jenika madenka. Jek. No. Poje okapé. Jak se nazývá tento druh ptáků? Špaček, havrán, oriole, jestřel. Podle mě je to havran. Je to tak. Havrani jsou aj tady. Máme tu dauky. Večere jde mi, ve pokyně povaduje daura líbe. My tím jde jako Japonko. Jek. O, kámo. Udáme se rom na jeden. Máme tu dauky. Úroveň? Další úroveň, trošku těžší, že? Mhm. Uvidíme, co nás čeká. Kdyby mi ti pomňoká tuda. A já začnu, jo? Jo, jo. Jako můžem dát dachnout. Pátá úroveň. Pátá úroveň dokonce. Uvidíme. Která po odpovědi? Která z odpovědí popisuje takzvaný triptych? Kniha přijata jako písmo svaté, druh keramiky, barva umělecké. Tak to vyloženě budu... Neznám, nevím. Kniha přijata... Ne, já jsem to chtěla, umělecké dílo. No neboj, já se vezmu. Neboj. Jo. Moje okátka, to mám já. Ko je na obráku? Lapa kumu. Jek. Lapač. Kareka okátka. Na které hala? Leší. No, no. Ajíčku. Které opěvně na obu, je kavada. To je moje, takže já si to přečtu. Která otevřená obuv se skládá z ploché podrážky držené volně na nohou pomocí popruhu ve tvaru písmenka i krosy, dřevátky, paduky, žabky. Je to správně, to bylo jednoduché. Já mám okrátku. Pod jakou karákou ke kěryba ke mikanaka ovova? Ovovo je mikim au. B. Ano, já to vím, z chemické značky se ještě pamatuju. Tak si vem rybízek. Tvoje otázka je. Moje otázka zní. Který animovaný film sleduje příběh krysáka, který sní o tom, že se stane kuchařem? Šrek určitě ne. Zootopia, Raca, toto Ratak. Ratatouille. Dobře, Ratatouille, přesně tak. Moje okátka, co mám já je, kterou ke vekinu bude ke vidět na obráku, bedoní je ne meky, ne pelevní vle, ne nárky. Nárky ne, ne, pelevní vek, já nevím, pelevní vek. A trefil ses. Moje okátka ní. No, takže já si to přečtu. Jaká je největší hora Afriky? Sinaj, Kilimandžáro, Mount Everest, Mount O. Mount Everest, určitě ne. Kilimandžáro. Prosím. Moje okáka, jako mám já ní. Jaký kavár má jídva na kele Elio Pohra? Já nevím, jako má ten idiok. No, vzpomně. Já jsem to nikdy neviděl. Ukáž, co tam je. Půl mehký je bubet. Půl měsíc hvězda, podkova, blesk. Díko ke bubu mývinu. Blesk. Takže si vem. Dej tady.
už se nám to pěkně málí. No, uvidíme ještě, kolik se... Jakého pomůžu? Kakalejka otázka. No, jej, kiví, já mám lehkou otázku. Převzdu odměnu, pokračovat. Okay, já budu mít beka kolodíko, ne? Kereko naledujíky je folklorky, pokava a kimové výkonu. Karálík, hrdajík. Dobré. Teď já... Co je to? Trompe, jo. Iluzivní malba, řeká Francii, dezertní víno, zařízení na úpravu vody v Monaku. Jej, mě trochu špatně. No nic, tak si vezme mangrešt. Taky o kafu mám dají, já. Zkus ty, jestli budeš mít štěstí. Vo jakém beku dáky na parka... Parkakem ve výtiku. Parkam. My tím deko bylo kedmi. Je. To je okákaný. Dej. Zase. To vůbec nevím, už to vidím. Šedinerová kočka je myšlenkový experiment, měl by si se kterým typem mechaniky. Kvantová mechanika, Newtonová mechanika, klasická mechanika. A když zkusíme Newtonovu. Ne, kvantová. To vůbec nevím, tohle. No, zase si vezmu. Pane jo, já budu mít dneska vitamínu v sobě. Aby tě nepedafoval. Ano, přesně tak. Moje okázka je, která nejvýnuka paryba patila ke největším na Kveke? Medalodon někým. Jak? Máš dobré otázky. Tvoje okázka je. Co je to ve Vietnamu vkládáno do úst mrtvé osoby? Co je ve Vietnamu? Tři kávová zrna, cukrovinky, špetka, rýže a tři mince. Já zkusím rýži. Rýže je přeci taková typická. Co bys zkusil? Sůl? Mhm. Ale nevím. Já zkusím tu rýži. Jo, trefila jsem se. Ty bys mě špatně poradil. Jsi to udělat schválně. Pojď za mnou, pojď, Aničko, aj. Máme jako dávka okázku, kde je po mne. Pohodo, které poleno ti mu jde, keby jde na obrázku? Kodovka. Dopadlo. No, teď to bylo krásně vidět. Kde je tvoje okázka? Můžeme nechci pekého najít. Kole, kde? Musí na to vybrat dobře. To snad není možné dneska už. Já ještě budu muset jít snad ven přiobírat dangreš s takovou. Tak jako máme pár okáže. Jo. Nevím, jak je plaké. Tak je. Sporo pálené kamar vypadá červené, bude uleké plokunce, pokud je pohlíka mám červeným modem kan. Pokud je pohlíka pahem, pítěm okydu delejnek, pokud je pohlíka rokadenou lávou. Já nevím, dám kokeky. Jo, dobře. Dobře, dobře. Tvoje okátka nyní. Do které rodiny rostlin patří bambus? Tráva, hvězdice, aloe. Samozřejmě je to tráva, takže jsme se... Moje okázka ní. Kterou Ereku můdeke vyjde na obrázku? Emma Vakonova, Emma Kore, Jejíke a Heroky, Kenke Vázova. Vůbec nevím, ale mi tím deko pomní. Jo. Tvoje okázka ní. Vyberte si truhlíci.
Vyloženě. Kikaj koky jíbe. Na truhlíce jsem dobrá. Moje okázka ní. Koleke vejke je pekiali dal jako u jiný vokínke. Tvoje okátka ní. Jaký je největší tropický deštný prales na světě? Tonga, Kavkazský, Amazonský, Pacifický. Amazonský je to máme tak. Máme těžkou úroveň. Je připravena? Jsem. Muky mu kodá na kavík, ale uvidíme i kodá bude. A po mně úroveň buke budu mít já okátku. Dobře. Jako vykádne. Těžká úroveň. Šestá úroveň. To bude ukodit, no. No, to bylo takové záhubné otázky, něco člověk bude vědět, něco ne. Koja pohledně. Čili roké bo amiký dejina, onako jako karakení anu mýho. Konáke de la reka vák, já nevím. Konáke ke reka vák. No, tak je poznačit, ty otázky jsou už opravdu složité. Konáke okáku. Koho nos narostl, když řekl lež? Petr Pan, Pinokio, tak, vyhrála jsem lehkou otázku. To je ten výkon, jak nám chybí debata. Super, tak tady máš, určitě budeš mít nějakou těžku. Jaká karava je oblíbená jídlem punk? Bambuk. No, tak takovou otázku to by vědělo děcko ve školce. Jdeš si dobře na trefě, no? Jaké vemky mám někdo na kavík? No, nenastavuj tam vůbec nic. Ve kterém německém státě se nachází pohádkový zámek? No, neuču. No jo, zkusím Bavorsko. Trefila jsem se. Máme tu další okázku. Jaké po mně, jaké nadívají je divukem vedané nebo pohybuje pemechy? Radiová frekvence, radiová frekvence a kuchyka. Tak si vem rybíze, kyselkavy. O jaké plemeno psa jde? To je úplně jednoduchý. Dalmatin. Tvoje další okázka. Moje teda. Jaký dinokaru je na obraku? Bude jako kinora kurůřek. Padá mne. Tvoje okázka budní. Kdo byl? Kdo byl společníkem Thora a Odina v severské mytologii? Tak to vůbec nevím, fakt nevím. Kdo byl společníkem nějaký Heimdall, Loki, Ymir, jakýsi Frey, co já vím, jestli Frey, ne, je to jakýsi Loki. Vůbec tohle jsem nevěděla, to vůbec. Moje doktorka Kelly, jaké autonomii jmenuje bod na kohlení míče? Nadír, etiky, tak, tady mám Andreš. Jeď, Denny. Tvoje další okázka není. Strach, z čeho může člen organizace Two Master Internatel z její pomoci překonat? Strach z mužů, strach z pronásledování kachnou, strach z mluvnu, strach ze zvrácení určitě ne. Zkusím strach z mluveného projevu. Je to tak. Ne, moje okázka není. Dako je onaková Michael Denkov. Karel Roku. Ne, Karel Popu. Byl konáky Karel, ale.
ale dobrý, perfektní. Brr. Tvoje ukátkaní. No Ježíš Maria. Einstein. Einstein. Albert. Kde se narodil Albert Einstein? Pokud. V Německu, to je jasné. Pepo. No, ty bys mě poraď. To jo, to by se ti líbila, bych tak jedla ty kyselé věci. Hej, to ti říká. Zase vyberte ne, si. Ne, nám nechyda. Vám tu mnoho kartu. Je. Hm. Tebe vybereme kartičky. Tak, který z následujících je desert vyrobený z ledu a cukrem a rozdrceným ovocem? Sorbet, budinu, sorbet. No, je to tak, převzít odměnu. Moje dálky okázky, to mám já. Kým se divý papouky? Mekíke, hadi, my jsou a hladní, Jožku. Dáby. My kým jde? My a Keminka. Děk. Škoda. Tvoje dálky okázání. Který bůh řecké mytologie odsoudil Sisyfa k neustálému vyklačování balvanů na kopec? Hano, Zeus, Hermes. Dobře, zkusíme Zeuse. Marketing. Je to pravda? Půjdal moje další okázání. Jaké nadívané úky, kaké vekého, kekové okán, Marianky píko, Eurávky typané, pokrovitky píko, Filipínky píko. Vůbec nevím, ale mít kekem Filipínky. Ne, Marianky píko. Tak si vem něco kyselkavého. Tvoje dálky okákaní. Kdo to byl Laika? První pes, který se dostal do vesmíru, postava v pohádce Lady a Tramp, pes doktora Živaga, postava v době ledové, takže to je jasné. První pes, který se dostal do vesmíru, pokračujeme dál. Dal hrahnování jakého pilinu? Kové, koudopovení pilíke. Ukidu, ulichnino. Je. Tvoje dálky okázkání. Dej. Nehlama. Dá. Bobel nehlami. Aličku, pojď. Tvoje dálky okázkání. Jaké barvy je potřeba smíchat, aby vznikla... Ano, trefila jsem se modrá se žlutou, aby vznikla zelená. Je to tak. Jako konahování keremní kupíny. A, B, A, B, A, 0. Já mi jako dvojka, ale jako jednička. Prosím. Tvoje dálky okázkání. Odděli si tvoje oblíbené karty. Makeky. Co teď? Te mám já okázky. Do kého kýkovi kaví pahnída. Kovi nekaví pahnída. Dobré. Kekaj, to je pokéva karta. Muky na jí padám. Dva padám. Kej ne. Tohle musím najít? Mhm. Bobe. Jej. Dívej. Teď?
Tohle je docela těžké. Moudelka by pokém. No. Je blbost. Kákaj kopy opuná. No. Tak jo, tak my se s váma rozloučíme. Doufám, že se vám to líbilo. Dejte like, odber. A zkusíme někdy v blízké době něco obdobného natočit. Jo. Že? Jo, kupujte mi merch. Kedujte mi, dejte mi like, odber. Kedujte na můj kokiální kýtí, ko máte popíku, můj opot, máte kaky popíku. Jeli máte nějaké nabídky, firmy teba, kam jako napíte na můj oponý mail, rád vám opovím. Přesně tak. A kaj ten týden nechce vyjde. Páky by mělo být deke faku o Rudku, da? To bude zajímavé. O Michě jako bylo o koky. O Sočino. Přesně tak. A kadal, kedujte mě a kadal. A uvidíme se u dalkého videa, tak je ahoj. Naschle, ahoj.